Wow, my jmenuji Hlové, samu další videa. V dnešním dobu se dáme další novou minihru, která byla přidaná na SGčka neboli Game Roof server. Nahoďte tam ten like, no a my jdeme na to. Tak je to vlastně minihra Micro Battle, už jsme ji hráli na streamu, ale tak nevadí, jdeme si ještě dát takhle do videa, jelikož nevím, jestli se chcete koukat na celý ten stream a něco přes hodinu, když tak v komunitě máte odkaz. Každopádně zanechte si tam i ten zvoneček a odběr, abyste nepřišlo žádný stream, kde takhle budeme třeba testovat nové minihry a podobně. Taky máme tady vlastně tři kity. Tady ta minihra jednou byla v beta testingu, myslím. Máme tady kit Archer, kit Worker neboli Syria Curry a kit Fighter, takže my si dáme, já bych si dal kit Archer. Tak jo, právě nám startla arenka a uvidíme teda, jestli nás budou útočit, já se bojím, že jo, jelikož na streamu jsme si vůbec nestihli zahrát, protože nás všichni netka nabíhali, tak uvidíme, jak to bude teda teďkon a jdeme teda pro nějaký bloky a nehrál bych nějak moc jako agresivně, protože je jich hodně, když se podívat, jak těch hráčů je hodně, nevím, jestli bychom to zrovna dali, bum, čau týpku, tady rychle zalezem nahoru, rychle, ať se mi nabije ten luk, rychle, o, už jsou tady týpečci, tak pojď, dobrý, ty jsi mrtvej. Au. OK, tak první hra neskončila moc dobře. Tak jo, jdeme třeba Micro Battle 2 teďkon. A nějaká mapa, jo, mapy. Hele, tak dáme Fortress. Tím půjdeme zelený. Tak jo, půjdeme teda zelený a kit si dáme tentokrát Fighter. Budeme takový bojovníci. Taky už nám začala hra. A tamhle už vidím Aimena. 100% nás Aimen zabije. Tak jo, rychle si načíme, jaký bloky. Máme i nějaký jabka. Tady ten kit vlastně jediný, co má, tak je meč a nějaký jabka. A myslím si, že nějaký zvýšený damage asi, nebo něco v tomhle smyslu. Takže pokud si chcete tuto miniru zahrát, tak IP na server máte dole v popisku, tak se tam určitě podívejte a přijďte si zahrát. A mimochodem, příští sobotu v 7 hodin je zase stream, takže doražte, zapněte si upozornění a dole v popisku máte Instagram, na který už nahodíte follow, tak se tam dozvíte ohledně všech streamů, co kde na kanále budou. A dokonce jako bonus tam budete informováni i o videích. Jo, tak ty seš dobrý. Tamhle ten týpek, to je fakt jako dobrý týpek, takže trošku oddálím od něj, to se mi nelíbí. Nechci být zabitej hackerem hnedka a tamhle to nevypadá moc jako legit hráč. Tak jo, jdeme. Tak pojď, brácho. Ty zemřeš. O, mě taky buguje anti-cheat nějak. Dobrý, jsi mrtvej. A tady je modrej, do toho bychom mohli, tak pojď modrej. Tak dobrý, ten je mrtvej snad. Jo, to jsou naši, super. Au. Jau. Tamhle modrej si dovoluje nějak moc, tak jdeme. Jdeme, pojďte kluci, je moje armáda tohleto. On bude někde schovaný, stopro, tady, ne, on vyšel ven, aha. O, a poslední je ten, ne, není poslední, dámhle se ještě týpci. Tak jdeme nejdřív zabít tady ty, a potom se pustíme na toho hackera, no tak se na to nějak dáme, uvidíme. Víš, ten cheater tamhle, bože, to ne, jenom to ne. Ne, už jde za náma, no jo. My jsme zabili cheatera, oh my god, zabili jsme cheatera, jo, tamhle je ten modrej, to se mi nelíbí. Já jsem potřebuji nějak dohealovat a potom se můžeme vrhnout do něj. Au, aha, červený nejsme my, aha, no tak nic, tak jdeme dát další arénku, no. Tak jo, tentokrát si bereme kit Worker a uvidíme, co s ním zmůžeme a tým půjdeme do třeba týmu Yellow. Každopádně dolů do komentářů napište, jestli jste tuto novou minihru už hráli nebo ne. Pokud ne, tak si určitě přijďte zahrát ještě jednou, jak jsem říkal, a už nám to dokonce startlo. Takže uvidíme, a hele, co tady máme? Sticky, piston, lever. OK, no, tak jdeme tady něco vyzkoumat. Mohli by se s někdy pozvat nějakého Syra Jakeru, aby nám tady popastičkoval. O, už to umím, vidíte to. Já jsem tomuhle tomu nikdy vůbec nerozuměl. A tak teďkon poprvé se mi něco takového podařilo. Pojď. O, tak něco. Ježiš, ty týpci tady, cože, počkej, to se mi nelíbí. Aha, to ne. Ale červený. Kam jdeš? Kuba hraje. Kuba nehraje. Kuba dohraje. Kuba dohrál. A tam jde další, a tam je fajtit. Ty červený jsou nějaký agresivní. Příště musíme jít do červených. Koukněte, jak ty červený jsou agresivní. A oni jak jsou agresivní, tak vyhrávají. Aj. A tady vám takhle, o počkej, teď mě něco napadlo, počkej. Hustý. A to se nehodí sem, to se hodí. Ne. Aha, ten červený má taky cheaty, OK, tak jo. Tak jo, takhle už nám to startuje a já jsem rašil do týmu Red a vzal jsem si kit fight, tak jo, už na to startlo, tady ta mapa je docela zajímavá, je tady hodně věcí, které se dají stěžit a podobně, což je zajímavý, ale sklo se zrovna těžit nedá, jo. A tady když spadne, tak můžete jít takhle namit, to je dobrý, ale žlutý jsou jako nějak agresivní, to se mi nelíbí, kluci ale, dobrý, jdeme dál.
Ale žlutej. Tam nepůjdu, ale musím zlikvidovat tady toho žlutýho. Málem mě zabil a zelenej. A modrej, cože všechny barvy tady jsou. Cože, co tady dělá modrej? Tak pojď zelenej. Ne, cože, takový unlucky, co jsem měl. Ne, takže celý náš tým je vyplay, no tak nic, tak jdeme další, bohužel. Hele, tady rychle Micro Battle 2, rychle. Vezmeme si Kid Fighter a půjdeme do nějakého týmu, třeba do Blue, tak tady je Pavlína sama, tak půjdeme do Blue. No a najednou už je tady několik lidí, no, tak aspoň něco, třeba to poskylí. Tak, máme tady dokonce ještě vánoční mapu, nebo takovou zimní, ne, no i když jo, vánoční mapu. Máme tady takovou vánoční mapu a dřevo, prosím, ať to jde vytěžit. Prosím, ať jde vytěžit dřevo, pokud jo, tak to bude libový. Ono fakt jde vytěžit dřevo, tak to je nice. Tak to mám radost. Ale jde tady stavit. O, hustý. Ježiš, to jsem neměl dělat, já jdu zpátky, čau kluci. Vezmu si tady ještě nějaký to dřevo. Tak jen tady doufám, zatím někdo pokryje, ne, další hacker, vidíte ho. Tam je další hacker, zase v červených, ty červená je barva krve a chodí tam hackři. Ježiš, koukej, jo, já se leku, že už má takový jedle reach, ty yellow. A červený jde k nám, počkej, žlutej, co tady děláš? A červený jde k nám taky. Jelikož tady nedáváte na to pozor, dobrý, ten je dead. Ale tady ten ještě není dead. A ten hacker za chvilku bude k nám, si myslím. Já se docela bojím, jo? Ale vypadá to, že se bojí, OK. Au, ale tady ta se nebojí, ta je neohrožená s tím lukem. Jo, počkej, ona padá vlastně ta mapa, ježiši. Au. Tak, dobrý, mrtvej. Každopádně, kdybyste nevěděl, o co v téhle minihře jde, tak se to asi nějak dozvíte už, jako, nebo možná už to i víte. Jde vlastně o to, že tady má tak 4 týmy, který mezi sebou takhle válčí a musí se pozabíjet. A až se pozabíjí, tak ten tým, který je všechny zabil, tak je výherce. Easy. Dobrý, tohle nebudu, nebo jo, ne, nebudu, tohle nebudu přeskočit. Tak, teď jak odchází, tak to možná ještě můžeme přeskočit. Dobrý, jsem tady. Au. Dobrý, ale oni mají luky, to je docela na nic, že tady buď kit luk, nebo... O, tak ty jdeš dost neohroženě, kámo. Tak pojď. Dobrý, nice. A ještě ty červený, no, tak to asi nedáme, protože oni mají cheaty, teda jeden z nich má cheaty, no, ale tak třeba se na nás usměje štěstíčko. Oni na ně jdou, kluci nechce trošku třeba chvilku počkat, nebo já mám totiž hrozně málo hápek. Tam ten cheater, toho cheatera musíme zprovodit ze světa. Ono to vlastně padá, bože. Dobrý, je tady cheater. No dobrý, OK. Nebudeme se k tomu vyjadřovat, koukej, tak tady shiftu hezky ten týpek. Koukneme se, jak dramaticky a poskyleně hlavně hraje, koukejte na ten skill, jo. No jo, to je skill, kámo, sám o sobě, tohle to umět, to nedokáže jen tak někdo. No, koukejte, jak ho zabije. OK, to ani nemá co dosáhnout to koukat, jdeme lobby a jdeme další. OK, bereme si teda ten kit Archer a zvolíme si nějaký red team třeba. Každopádně jsem si změnil nick, takže už by do mě nemuseli tak nabíhat, tak uvidíme, no, uvidíme, jestli mě teda někdo pozná. Každopádně nám to startuje za 7 vteřin. Mapa je Fortress, jo počkej, nejde ještě lasat, ne, už je mapa Fortress, tak tentokrát jdeme vyhrát. Dobrý, to nebudu riskovat, že... Jo, já se nebudu ničit, jo, tak jo. Au. My jsme červený. Nejsme červený, ojojoj. Jsme červený. Jo, jsme červený, dobrý. Ty už by po mně hnedka šili. Hele, já bych šel sem, abych si zašel na kávičku. Tak to ale mi mohlo skončit špatně. Co bych si mohl vzít? Jdeme nějak k ním, akorát já nevím jak. Jako všichni tady mají luk a šíp. Bez výjimky mě, že jo. Tak, ale už tam máme cestu, já tam jdu. Dobrý, už jsem tady, už není cesty zpátky. Už jsem tady. Už se nedostanu pryč, ojojoj. Dobrý, ten je mrtvej. Oho, tak ten modrý asi taky něco má, okej, no. Tak pojď rychle, musíme... Ne. Oho. Jednou jsme toho cheatera zabili, ale podruhé už bohužel to nešlo. OK, no, tak jsme narazili na trošku víc cheaterů, než jsem teda čekal, vlastně v každý hře, nebo skoro v každý hře byl teda nějaký cheater.
Ale myslím si, že to přes den nebude, jakož točím pozdě večer, takže když si budete zahrát přes den, tak si myslím, že tady žádný čtyři nenajdete. Tak si určitě přijďte zahrát, já vám teda moc krát děkuju za to, že jste to dokoukali, jak se pokud se vám video líbilo, určitě jsem chtěl like, odběr, zvoneček, po případě toto videjko sdílejte, budu vám to hrozně moc děčnej. Ahoj kamaráde. Ale sorry, skryju si tě. Nahojte follow na mém Instagramu, který máte dole v popisku, děkuju vám moc, mějte se, no a zatím, čau.